vlakem. Zastav to, Niku. Máme dorazili. Se blížíme k pláži, sice ještě asi 10 km, ale... Ale konečně po krátký krásný cestě jsme dorazili, viď Milane? Po 4 hodinách. Po 4 hodinách. Příjemných. To jsem nadšenej normálně. Paťujem tam blíknu, ty vole. Do tý vlny, ty vole. Po hlavě. Tak normálně nakonec to bude stát za to ještě. No. Jako včera ta večeře. Tady se utopí dneska někdo. To cítím, o někoho přijdem. Je to nádherný, no. Jo, já jdu, mě to je jedno. Já jsem jedu 4 hodiny a oni tady vyvěsej vlajku, že nemůžu do moře, ne? Tak to se zbáznili. Asi nestíš. Pepo, tady máš nesmí super telefon. Ale tvoj. Pepo. Hele, kámo, neutíkej mi. Tady máš nesmí super telefon, co nám řekneš ještě? Myslíš ten Motorola telefon? Motorola. Je fakt super, ty, já zkoušel jsem si ho a fakt je výborný. Snad ti bude slyšet. Tak já natočím. To tady nic na stropiny, máš zajímavý? Mik. Ty nám něco řekne anglicky, Mik? Que pasa? Anglicky. Není česný, kámo. Česky se naučíš. Není česný. Jak se máš? Dobrý? Já dobrý. Ty? A dáme hraje se... Natáčím aktivity, bych říkal, natáčím. Máme červenou. Dokud nepřijde někdo, ne? Dokud nepřijde. No tak začínáte. Úplně nepřijdou, no. Úplně nepřijdou.